Tak schválně. Tohle je teda velká, velká uh, novinka, protože tady jde o totální porušení lidských práv a svobod a bla, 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 bla. Hele, Pentagon nařídil již vojákům povinné očkování. A tohle je pro mě už jako zajímavý, je to kvůli tomu, že teda ten ústav pro kontrolu uh, léčiv a jídla potravin a uh, FDA, tak prostě už finálně prostě schválil, že Pfizer vakcína je super, v pohodě, prostě v klidu, může být dávaná lidem, ačkoliv třeba taková, taková paní, paní doktor Kapeková by nesouhlasila, protože jak se můžeme kouknout, jak se můžeme kouknout, tak Peková tvrdí, že mRNA vakcína prostě absolutně není na ničem nikdy testovaná a prostě je to dlouhohromnej pokus na lidech a je to absolutně příšerný a tak dále. No, ale co tohle to znamená v první řadě hnedka první věc která mě napadla a ta je také zmíněná v článku to je to že vojáci jsou úplně běžně očkovaní to je jako od základu prostě jakmile se, jakmile se dáte do armády tak je v první řadě úplně běžný že hnedka před před vaším výcvikem prostě dostanete několik jako různých, různých prostě věcí látek vám vpíchnou prostě protože vás na pokud to očkování nemáte když máte jít ještě když máte přímo někde vysazený když máte být ještě vysazený, tak je zase hromada různých očkování. Jako prostě to je úplně normální. Takže v armádě je úplně běžný, že dostanete ten rozkaz nechat se naučkovat a prostě necháváte se naučkovat. Samozřejmě můžete být, ty, tak se tomu říká, Conchinches Objectors, jako proti jakýmkoliv věcem tady, jako v uh, té armádě, můžete být vyhozený tady za tohleto jako z té armády. Což je prostě v podstatě to samé, co by mohly teoreticky vyžadovat vlastně i firmy. Což je samo o sobě zajímavé, protože jako podle, podle určitě jako svobody, svobody těch firm, které mají, tak oni by si mohli jednak vynutit očkování po zaměstnancích, anebo naopak vynutit, aby očkování neměli. Jo, což je jako samo, samo o sobě zajímavé. Podobným způsobem jako si můžou vynutit na zákaznících, aby nosili roušky, nebo aby, aby nenosili roušky. A to, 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 jako, v, tom, v tom ideálním, pokud by nebylo prostě to nařízený to nějakým nouzovým stavem, nouzovým stavem v, v tom prostě daný, daný vládně. Protože prostě to je jejich volba podobně jako si můžou vynutit, že může, musíte přijít s kravatou nebo bez kravaty nebo prostě tak, jak se, jak se tyhle ty věci hodí. No a americká armáda samozřejmě má tedy jako to právo chtít po svých, po svých vojácích, aby byli naočkovaní. A tohle to je prý je způsobený tím, že v posledním týdnu zemřelo pět vojáků na covid. A přičemž jeden z nich byl, jednomu z nich bylo pouze 27 let. A což jako samo o sobě je docela zajímavý, že zemřelo těch pět vojáků tenhle týden, týden když uvážíme, že podle všeho celkem covidu podlehlo 34 amerických vojáků, z více než 220 tisíc nakažených. to znamená, že pět jich jakože zemřelo, zemřelo teďka, teď jako nedávno, jako neočovaný. když za celou dobu jim zemřelo prostě 34 amerických vojáků. Já chápu, že samozřejmě ten podíl bude mnohem menší, jakože u těch, u těch zem, jakože 220 tisíc a jenom těch 34. Protože počítáme s tím, že by to měly být jako zdravější jedinci, kteří by měli mít menší problémy s, s plícema, neměli by mít cukrovku a tak dále. Mělo by tam být jako hromada, hromada důvodů, proč jejich smrtnost by měla být podstatně menší. No ale 34 34 vojáků mi stále připadá docela málo a potom mi přijde strašně zajímavý, že teda zemřelo 5, jako v posledním týdnu. No je takový jako, no, ale každopádně, to co, je, to, co je tady hlavní, je, že skutečně tyhle věci budou v rámci americké armády vynucovaný. A což zase, ta zajímavá věc je, že to teďka s tím, s tím nařízením toho FDA a mnoho, mnoho různých lidí se právě vyjadřovalo, že si nechtějí dát tu vakcínu do té doby, a do té doby, dokud nebudou mít to, dokud, dokud nebudou mít... A, a, takže do té doby, dokud nebudou mít... A, pokud nebudou mít tu uh, sakra. Já jsem teďka četl komentář a to mě, to mě přerušilo. Uh, do, do té, doby, pokud to nebude prostě potvrzený právě tím FDA, takže nechtějí si dát tu vakcínu a není to je potvrzené tím FDA a to je, to je v tu chvíli, jakože to bere trochu argument. Což na tohle to bylo kolikrát referovaný, že tohle to je to teďka, co lidi dělají, když najednou to je potvrzený tím FDA a protože prostě posouvají tu branku. Typická taktika prostě, jednoduše řečeno, když když uděláte nějakou jako hranici, nějakou tu branku, do které musí váš teda, opačná strana zasáhnout, abyste uznali, že má pravdu, tak to, co můžete udělat, pokud zasáhnou tu branku, tak je posunout tu branku dál a tvrdit něco jiného. Jinak tady Paul píše a určitě bude mít pravdu. Obchody a zaměstnavatele si nemohou nic vynucovat, pokud splněný není zákonný rámec, což není. Je to úplně stejné, jako by se zdal na vchod do spodnice ceduly Romy a matky s dětmi nebo obsluheme velmi rychlý narazil. Ne! ne, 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 můžeš, ty nemůžeš to udělat ohledně prostě věcí, který a nemůžeš změnit. Jo, to znamená, že ty nemůžeš například říct, že Romy neobsluhuješ. Protože to je problematické. Nemůžeš říct, že Rusy neobsluhuješ, nemůžeš říct, že mnoho různých lidí neobsluhuješ tady tímhle tím způsobem. To, co ovšem můžeš udělat, je, ty můžeš klidně diskriminovat za názor. Jo, problematický je teda náboženství, za který taky nemůžeš diskriminovat, ale za názor třeba nemůžeš můžeš diskriminovat. To znamená, bylo ústavně v České republice a dokonce v Americe na mnoha různých jako, případech tohohle toho, nemůžeš prostě diskriminovat za sexualitu, nemůžeš diskriminovat za barvu kůže, nemůžeš diskriminovat za náboženství, který uh, může změnit, ale nemůžeš diskriminovat za nějaký činnosti. To znamená, že ty můžeš zabránit, jako já nevím, někdo bude ječet a ty můžeš ty můžeš prostě zabránit tomu, aby ten člověk přišel do tvý restaurace, když ječí. Protože to je prostě, to je něco, co může ten člověk změnit. Problematicky je to samozřejmě ve chvíli, pokud by ten člověk byl například uh, nějak měl například Turetu syndrom. Že? Takže, takže syndrom by znamenal, že v tu chvíli ten člověk nemá kontrolu nad tímhletím a byl by v podstatě, měl by mít umožněný stejně jako přijít, i když by narušoval ten jakože klid tady toho Takže jo, ty můžeš skutečně udělat tyhle ty, tyhle, ty, diskriminace, ale ty diskriminace musí být na základě některých jako věcí, které se dají, dají měnit proč by člověk může diskriminovat za názor a nemůže diskriminovat za náboženství. Je to, je to stupidní, jasně, no, protože, protože stejným způsobem můžeme, můžeme, mluvit o tom, že uh, takhle. Já si jako nemyslím, že to náboženství je až moc jako vrytý v lidech na to, aby se to měnilo. Já bych klidně mohl argumentovat, že rasismus je moc vrytý v lidech, že jo, aby se jako mohl víceméně diskriminovat za rasismus, jo. Takže, že nevpoučíš do své restaurace rasisty, Jo, je něco, na čem ty teoreticky můžeš diskriminovat někoho, že je rasismus, tak ty ho můžeš nepustit, ale můžeš udělat popravdě docela podobný argument jako u toho náboženství. Jo, takže tady, tady u tohohle toho je, je to ale složitější, můžete si najít případy vyloženě, máme v České republice ten případ ohledně, ohledně hoteliera, majitele hotelu, a restaurace, který nechtěl ubytovat Rusy, a kteří, který souhlasili s invazí Krymu, nebo prostě nepodepsali papír, že nesouhlasí s invazí Krymu a bylo ústavně zhodnoceno, že má na tohleto právo. A podobně jako, jako, v Americe jiný případy, kdy prostě ten názor samotný je, diskri, je diskrimi, můžete mít diskriminační ty názory, nemůžete udělat tu diskriminaci u, těch, u těch věcí jako sexualita, náboženství, bla, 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 bla. Jo, takže můžeš diskriminovat antirasisty, jako technicky za to můžeš, <laughs> jako, jako jo, no, tady, tady u tohoto, je to, je to složitější tady v tomhle ale jo, skutečně, skutečně můžete vyžadovat tyhle, ty, tyhle ty věci. Je to takové jako, je to prostě v rámci svobody určitýho podnikání. Jediný, u čeho je ta svoboda omezená, je prostě u pár různých, různých těch skupin, jako u kterých se bereme, bereme to stejným způsobem, jako můžeš říct, že prostě do tvýho obchodu nesmí někdo, kdo je špinavý. Jo, nebo prostě, jo, tady tyhle ty, Tady tyhle ty záležitosti. Uh, no, každopádně, že úplně vstup diskriminovat proti antirasistům. To si nemyslím, ale část VA jako očkování odmítá. Uh, jo, tady tohle je ta, ta zajímavá věc, přesně, že uh, jelikož je to daný jako rozkaz, co, týče toho, co se týče toho očkování, a armáda, jako když vezmete, že je úplně normální v rámci armády, že riskujete svůj život na ten rozkaz. To znamená, že když voják dostane rozkaz, aby běžel pod kulometnou palbou, tak má běžet pod tou kulometnou palbou. Očekává se tady určitý risk. Takže jde o to, že když udělíte rozkaz, ať se někdo nechá naučkovat, tak jako no, možná podstupuje nějaký risk, ale zase v armádě je tak nějak jako daný, že prostě máte poslouchat tyhle ty rozkazy. Což vede k tomu, že přesně tady jako říkají, že prostě, tohle je daný jako rozkaz. A je to daný jako rozkaz a to znamená, že prostě musí uposlechnout a armáda má způsoby, jak přesvědčit pro správné rozhodnutí, co se mi velice, velice líbí ten způsob, jak jim, to, jak jim to tady přesně jako říká. Velitelé mají k dispozici široké spektrum nástrojů, aby svým kolegům pomohli ke správnému rozhodnutí a nemuseli to řešit, nemusel to řešit soud. Což jako no takhle to vypadá, když máte to, když máte prostě systém, který, který je daný, na jako armádních hodnotách, řekněme, nazveme to, nazvíme to tím. To je mučí, nebo co? Nemůžeš udělat ten život v té armádě trochu těžký. Nemusí, nemusíš mučit. Můžeš jenom zařídit to, že ten člověk, který měl být povýšený, nebude povýšený, že jo? Můžeš zařídit to, že prostě. Můžeš zařídit, že měl nějaký pěkný místečko a najednou mám horší místečko. Můžeš zařídit, že prostě nesplní se mu přání, jako jednoduše řečeno, a zároveň může, jako, není to splnění rozkazu. Jako za tohle, aby bylo jasný, to je nesplnění rozkazu je úplně v pohodě tím Designable discharge. Jo, což znamená prostě, jakmile máte, jakmile máte designable discharge, což znamená, že jste prostě vyhozený z armády, že máte ten, že jo, with honors, což znamená s tou, s tou ctí, takže jste nenormálně prostě propuštění, hej, jste, byli jste skvělí, skvělá práce prostě v armádě, běž do světa, dělej si co chceš a nebo máš ten dishonorable discharge, což je to jako, že udělal si tak velký průser, že jsi vykopnutej a budeš to mít zapsaný. Jo. A tady v tomto případě je to, ten, to, když, když by byl vyhozený s tím letím, z designer byl discharge, tak je to, tak je to napsané na pernamentním prostě jako záznamu. A nechcete být v Americe někdo, kdo byl vyhozen s tím designer byl discharge. Jako, takže, takže, ano, oni mají docela dobrý nástroj, jak donutit ty lidi, aby, aby vážně jako chtěli to, tyhle rozkazy spole, jako poslechnout zubní kartáček nejvhodnější věc. Jako právní, některý právníci se tomu chtěj, chtějí, prý věnovat a zdá se, že prostě nějakých 100 tisíc, teda 100, pár stovek, teda se obrátili na právníky a další asi jako nejdůležitější věc je že letectvo má 73% pročkovanost, kdežto pozemní síly jenom 40%, takže, takže možná by z toho měli udělat nějakou, nějakou výzvu tady toho letoho. Ale každopádně Mají to takhle, my momentálně asi nic takového teda nechystáme, ale a to je momentální situace, teda jak, jak to je tady s tím letím, svobodou. Samozřejmě v rámci prostě ozbrojených sil ta svoboda nikdy nebyla velká, ale ozbrojené síly nejsou v osobní svobodě a o tom, že si každý dělá, co chce, nikdy nebyly. Takže jako dává, dává jediný smysl, že to je přesně tak, jak bychom očekávali. Um, Neken 40% proočkovanost, to jsou civilisti, co? No jako jsou to, se uvidí, no, tak jako to jsou ty jarheads, ty jo. Tak jako to není, to není úplně to samý, ale... Jako to, jako letectvo. To jsou ty elitáři zase.